Tak, vítejte u mýho tady nového videa. Dneska si tady namalujeme autobus. Nechtěl jsem furt koukat do těch tabletů, mobilů, někde mám, ani nevím kde. Jo, ano, tady. No a dneska si zkusíme teda namalovat tady tenhle autobus, protože ho mám jakoby na papíře, jo. Kam bych si ho připnul, tady si ho položím, tak. Štička, papír, jo, jste viděli, stran, tak. Pravítko. Ne, tak, hele, jo, co s tím? Můžu začít asi tím okolím, ať je to jakoby, jak ta fotka, jo, takže, jak mám tu fotku, jo, vy nevíte, jak to maluju, takže já si to možná, ale to zase, vidíte mě, no tak, to je taky na nic, tak prostě, bohužel, to bude takhle, jo, možná si to teďkon půjčím a ukážu vám jednu tady. Ten obrázek vypadá takhle a já bych to nějak, takhle nějak dal tím pravítkem. A takhle bych tam potom ukrouhnul teda jo, akorát nevím, jak rýsovat s kamerou v ruce. Takže já si vrátím, tak a jdem to teda namalovat. Takže nějak to odhadnout, hejte se, ono to asi nemusí úplně přesně vejít. Nějak ten růžek, tak to vypadá dobře. A teď, že jo, aby to bylo ideálně rovnoběžný, že? Takže, když to nebude rovnoběžný, tak ono tohle taky asi není úplně rovnoběžný, jo. Tak to prostě nebude rovnoběžný, jo. A teď ono to končí až tady zase, ale pokud to má být rovnoběžný, tak to taky nevychází. Ale mně to je asi jedno. Já to prostě udělám takhle. Takže i tak to bude. Prostě takhle, nebude to úplně jako stopro, jo, protože ani jako nejde, jo, ono to vlastně ani jako, nelíbí se mi to, nevadí. Tak, ten autobus, no, on je víceméně, ho máme rovnější, a on je tak nějak jakoby, jako rovně, trošku v menším sklonu. Já to si obrázím. Tak. Já ho takhle tady nějak namaluju. Jo. Začnu někde jako tadyhle. Takovou nějakou rádoby střechu máme. Ní nejde pryč z toho. Hajzle. Tak. Co pak s tím? Asi nějak na tu masku bych se vrhnul, jo. Bude z částky tak jako rukou a z částky tak jako on to tu má ten autobus tak jako jinak, ale asi by. Tak a teď ale zase, že jo, ono, já to pak udělám a ten autobus bude vypadat, no tak to už vypadá. Tady mám tady tu gumu, která mě vůbec negumuje. Jo, s kytičkou? Ne, s motýlkem, A to je krásná. Tak, tu dneska budeme asi hodně potřebovat. Protože, ale to zase bude tak jako falešně. Hele, jo, stejně ten trojuhelník s ryskou. Tak, já jakoby takhle nějak, ten bus taky není, jo, takhle přesně, ale tak tady zrovna ten kus, hele, jo. To by šlo. Aby to šlo rovně, abych ten bus pak neměl jako třeba takhle, nebo jako takhle, jo. No, tak. To máme. Nebo nemáme. Nemáme, ale budeme mít. Možná. Tak, to teď tady, jo.
Tak ono tohle z toho linka eventuálně vede až... Tak a tím, že je to klubový autobus, tak to už jsem asi trošku přehnal, že jo. Tak už jsem, že jo. Čím jako větší vozidlo... Pokud by to byl 12 metr, no, tak bych to jako možná i nechal, ale tohle to už je asi moc, no. Bude to tak jako nereálně trošičičku. Je to pokus, uvidíme, jak nám ten pokus dopadne, no a... Tak, tady to teda zase musíme, jo, ono to nějak jako výst... No a teď, že jo, když vím, že mám ten předek kolmej, můžu to změřit, abych to měl i ten spodek k tomu kolmej, no a pak to bude jako i čtverec. Tak, no, docela pěkně jsem to začal, ale... Tak, ale tam bude hned kolo, jo, takže tady už bude kolo. Těch kol se bojím, protože když to dělám kružítkem, tak to vypadá, jako nevím. No nic, protože to není kružnice. Zvlášť když, jo, ono to je, máte to, na to svítí to slunko, čekat. Ne, tak nic. Jak to máte jakoby z úhlu, ten bus focený, jo, tak ono to není prostě jako kružnice, ale ono to je takový jako shaderem. A člověk pak ani neví, kolik si tam na to má nechat, ale já to teď dělat nebudu. Já si to schovám na později, jo. A teď tady mám zase malý úsek, takže mě to bude shaderem. Nechám si tu na to něco. Jo, tady si necháme, hele jo, ono. Tak, tady si nechám, a to už jsem možná zase... Ale jo, to jsem přehnal. Ono prostě, jak je to z úhlu prostě focený, tak to zase prostě, tak to prostě musí být všechno kratší. Tady si zase něco nechám, no a jede se dál. A tady už kloub, ale tak to mě asi jako nezajímá. Proč mě to nejede? Tak šup, hele. Dobrý, hele, jede to pěkně. No a tady už navazujeme a tady už musí být třetí kolo. Tady bude roztvůrek na třetí kolo. Tak a já už tady budu asi zvedat pomaličku ten zadek, takhle nějak. No. Dejme tomu ten zadek ještě kolmej. Jsme to měli, hej, co to? To je špinavý ten papír, přátelé. Je to špinavý. No a teď konec, samozřejmě, já si tu nechám ten růžek něco, jo, protože ono taky jako to není úplně, jo, a já použiju to pravítko a tady už si to nějak asi zvládnu sám. No, dobrý, to si myslím, že to takový tmavší, ale je to fajn, helejte se, no. Taková skořápka, prostě jenom takovej obrys. Já vám to tady ukážu. Vypadá to takhle, jo. Tím, že v porovnání s tím je to krátký, protože, hej, zaostři. Tak. Je to krátký, protože ono je to jako z boku, jo, a ještě hlavně tady není ten předek, na který se teďka vrhneme a toho se jakoby bojím. No, takže asi nějak jako pomaličku na to půjdem. Tak, jo, no, takové tidelens. Zatím to zkusíme to nechat, ale... Jo, tady, že bych si vás dal. Možná to necháme tady. Tak. Teď ten předek, jo, ale to se tady vysypala ten papír, tak. No, upřímně tohohle se vždycky bojím. Ale ono, když si to takhle dám, ono je to vejš. S klimatizací ne, ale tak to je asi jedno, jo. Tak.
prostě tady bude něco, jako kus toho předku, jo. Něco takového tady bude. Takhle by to našlo. Musí tam být to zrcátko, jo, takže to bude takový kraťonký. A tak, a tady to uděláme přesně jak to bude. Zaoblím to do toho. Takhle to na to, no. Helejte se, jsem na tohleto fakt zvědavý. Víte co, já se jdu vysmrkat a budem pokračovat, jo? Takže jo, přátelé. Nějak jsem s tím pohnul. Vysmrkal jsem se a pohnul jsem s tím. Jo, nějak jsem tu masku dovedl k té dokonalosti. No. Helejte se, já vám to ukážu. Není to žádná sláva, ale myslím si, že pro začátek je to dobrý, protože jako může to být i horší. Takže takhle vypadá výkres. Přijde mi to vysoký a úzký. Hlavně ta maska, jo. Ale pro začátek asi fajn. Spíš jak nějaký vysoký autobus, když už, nebo jen nákladňák. Ale ono to bude. To se ještě vylepší. Takže se na to takhle finálně mrkněte. Jo, trošičku jsem až tak dlouhatánský. No. A bojím se tady tohohle z toho úseku kolem toho okna. Jo, to taky se bojím. Ale myslím, že to vyladíme. Šlička, jdeme na to. Jo, já tam teď nedělám hlavně ty detaily, protože to pak, až to budu obtahovat a to jde, tak tohle prostě obtahovat, tam ty detailíky, to je blbost. Jo. Já jsem hlavně potřeboval tam už udělat ten prostor na ty kola, abych viděl celkově, jak to s tím naložit. Ono to vede tady od světla. Ale jo. Já se snažím zase jako všechno úplně ne s tím pravítkem. Já si myslím, že jako na všechno používat to pravítko, to je dobrý, tak jako abyste si tak jako ucelili ten tvar, aby to fakt jako sedělo. Bylo to víceméně kolmý, ale zase jako všechny ty čárky tam s tím, podle mě to pak zase jako není vončo. A když už, tak to udělám i tady za kloubem, protože teď to máš v ruce, teď víš, jak to plánuješ prostě a nebudeš to vědět potom. Tak to zase takhle zvedneme na konci, to je teď takový design asi tam, no. Možná jsem to zvedl až moc plynulé, ale hele, to jsou detaily hrozný. Jo, ale jo, ta lišta tam tomu hrozně pomohla. Nebojte, já vám to ukážu za chvíli. No to tady, pokud ono to jde, ale... Jo, to šlo ze spoda světla, tohle je ze zhora. Furt musíte brát prostě v potaz to, že to je praktický, ne, prakticky asi taky, ale prostě úplně normální jako obrázek normálního jako člověka, když to tak řeknu. Jo. Tak. A tady ten zadek, ale tam to ani není vidět na té fotce totiž. No. Ono, totiž ten zadek bude takový trošku složitější. Takže. Já se pustím do toho zadku totiž. Nebo respektive, když tam potřebuju udělat na tom zadku to, co potřebuju, tak tady musím udělat ještě spousta dalších věcí, které stejně budu potřebovat. Už tak to si dojedu pak, to už mě nezajímá. Dobrý. A teď už tam dojedu tu lištinku. A to tam není nijak, protože to je černý do černýho, takže
Je křivá. Vážení přátelé, je křivá. Možná tady jsem zase neměl být tak línej vzít to pravý tečko. Zkusit s tím nějak udělat, ale to asi nepůjde. Už jsem to udělal křivě, no. Hele, já to zkusím takhle udělat. Tož pomohli jsme tomu, nepomohli, no, vypadá to, když to sežvejkala kráva. Pomohli jsme tomu, ale když jsem se, když vidím, že už u dalších 3 věcí jsme to udělali, tak ještě tady to je taky jako. No jo, není to jednoduchý, nevím, proč jsem nevygumoval tamto. No jako vypadá to líp s tím pravítkem. Ten zadek už nechám, na tom nesejde. Tak. Za chviličku vám to ukážu, jenom to ještě trošku dovedu k dokonalosti. A to bude trvat. Takže, hledám stejně. Tak. Tady by se bývalo taky to pravítko mohlo vzít. Na druhou část autobusu bude to rychlejší, efektivnější, hezčí. A tak. Tady někam. No, to stačí. No jo. Vlastně jsem měl to pravítko, jak šišovit. Nevadí. Se zvládne, tak. Zase široký. A teď zase tenký. No jo. A až ke světlu. Tak, ukončili jsme kolečko. Tak, ale udělal jsem to tady špatně, protože oni to mají jakože takovým jako sklonu, a já jsem to udělal prostě takhle. Takže to trošičku jsme ugumovali. Jsem to zase až moc asi. Nevadí, nechám to takhle. Teď je to zase úplně jinak, protože jsem to udělal moc. No jo, nevá. Ale jo, to jde. Ale je ten předek hrozně vysoký. Ale to půjde. Teďkon bych tam udělal ještě ten horní, ten jde nějak odsaď, jo, třeba. Ten půjde hezky, ale počkat, asi nepůjde, to nebude takhle široký, no tak to nepůjde, to půjde někde menší to být musí a půjde to zase hezky až dozadu a na to půjde taky pravidlo. Tak. Se nám tam pak vejde to na jednu jízdenku mnoha způsobem. Myslím si, že to je rovně. A pokud ne, tak to brzo zjistíme. Bylo to rovně. Je to fajn. Tak. Aha, tak. No teď to moc nedává smysl všechny ty čáry, jo, ale až to bude zabarvený a dovedený tomu dokonalosti, tak už to smysl dávat bude. No. Blížíme se taky k jedné věci zvaný okna. Okna, no respektive už jsme u té části. Ještě teda kola, a to se taky bude. No, ale asi začnu těma oknama. Nebo kolama, nevím, nejdřív vám to asi ukážu. To vidíte, bordel všude na tom, jak... Mrký na tom. Dodělal jsem tomu pár tady těch čar, tak dále. V porovnání s tím, no, posuďte to. Já myslím, že dobrý. Tak přátelé, asi se jde obtahovat fixou, protože víc detailů tam teď dělat nebudu, jo, prostě je to zbytečný, pak by se to blbě obtahovalo, bylo by to špatný. Dodělal jsem tam nějak ty okna,
klimatizace, ty detailky nějaký, co se toto, kola. Já bych si to tady, který mě to držet nebude, tak já si vás hodím tady. No, jako kola. Ne, tady se mi to nevyhovuje, tady se mi to nelíbí. Tady, lepší, tak. No, ty kola. Takže, to uděláme od ruky. Hezky podél toho, no a tady dole to nějak prostě musí to být víc takový ovál, že jo, protože prostě je to z boku. Jo, yes, ale jedno jsem namaloval teďka a to kolo úplně tomu dává jakože lepší, takže ta maska už to tolik nedemoluje. To jde. Tak ono prakticky obtáhnete to ve stejný šířce kolem toho blatníku, no a dole už to nějak jako... Maria. Možná za křik, ale tohle je křivý jak hna, nějaká... No, nevadí. Víceméně myslím, že v pohodě. Já trošku menší je, ale asi tohle, kdybych řešil, tak kde to jsme? Jo, zatím mám jako jenom kruh, jo, prakticky v tom kole nic zatím není. Možná to tam tak jako lehoulince potom naznačím, jo, aby jako, víte, jo. Tou fixou jsem to pak zase úplně nezdělal, tohle vypadá zase jak nějaký kindervajco, ale jo. První je samozřejmě nejhezčí, to poslední je nejhorší, ale jo, když si vemu, že to jede, je to dobrý. Tak, takže tím, že je to, tak ta pneumatika zase nemůže být, že jo, stejně prostě, to jsem udělal pěkně, ježiší, já si ugumuju celý, no, nevadí. Dejme tomu, no, taky, hele. Už to dělám tak úzký třeba. Teď zase u toho posledního to dělám tak široký. Z extrému do extrému. Já je dělám spíš tak jako schválně, jo, protože ono, jak to máte, tak... No, dejme to. Hele, dobrý je to. Detailky v tom to děláme pak. Jde se obtahovat. Tak. Finální stav, předtím, než se jde obtáhnout, ještě teda pro porovnáníčko, ať to tu máte, jo. Jde se na to. Tak. Čát vám ukážu, ale jo, celý to zase nebude, protože to, ale tak už. Je to tak jako jak si... Drž tam. Tak. No. Jen tak přemýšlím, jestli mám čím obtahovat, že jo. Takže. Můžu třeba zlatou, stříbrnou, ale asi ne. Spíš buď to tady ten fixík, nebo škoda, co to? No, to je spíš tak na něco tlustšího. No, tímto určitě ne. Jsem tu mýval ještě něco, no tohle to vůbec. Býval tady takovej fixík přece. Ale to asi opravdu býval, no, takže moc těch variant tady teda nemáme. Tohle to někam na stranu. Zkusíme, si to píše. No, zaplať pán Bůh píše. Papírnictví by se mi teď fakt nechtělo. No, asi co je podle pravítka, obtáhnu podle pravítka, jako jo, protože víc nějak bych se s tím asi mordovat nechtěla. Teď tam to pravítko musíš prostě... Teď ono ta lampa na to hází ten stín. To nejde vidět přesto.
Dobrý. Bez lampy. Když to není o nic lepší, když tam je okno. Si myslím, že to tam máme tak víceméně. Jo, trefil jsem se. Máme střechu, rovnou čáru. Ještě tak 256 000 čár, který jsem tam udělal. Ne, ono to zase tak hrozný nebude, jo, ale prostě... Když si vemůže přesně, jo, pak se to projede tou gumou a co kde prosvítne, tak jo, ale já se fakt snažím, že když už jsem si dal tu práci s tím, to fakt jako rovně narýsovat, tak to pak i rovně obtáhnout, protože přesně to je to, co pak bude vidět, že jo. Ne to, co jsem narýsoval pod tím a pak to zhrobařil tím, že jsem to obtáhl křivě. No jo, no prostě. Ježišmarja, co to dělám? Mnohem větší obtíž je tam nastavit to pravítko, než to pak obtáhnout. No. Ale tak, no, to už tak je. No, já si každopádně myslím, že tady je to jako k ničemu na to koukat pro vás. Takže já něco obtahnu a pak se vám pochlubím, jak se mi to povedlo. Takže jsme v takovém mezistupni vytahování neboli obtahování. Mrkneme se spolu. Nemáme ještě klimatizace. Kola musíme to pak celý progumovat, protože sami vidíte, že prostě pod těma kolama to prosvítá. Ale myslím si, že jsme na tom dobře. Zrcátečko tady to jsem neměl, takže jsem ho tam dodělal, moc práce to nebylo. Jo, porovnání, jako můžu to semka hodit, ale jako je to furt stejný, jo. Pak samozřejmě tu krajinu, tak zdeformuje ten mobil. Tu krajinu, chtěl bych tam něco takového udělat, jo, ale určitě to nebude tak jako v takový stejný, veliký a úplně přesný, jako to je tam, protože to prostě nejde. Mám zase nějak divný tady, tak. To prostě nejde. A já teďka tady s váma chvilinku obtáhnu ty klímy. Pak to ogumuju, jo. A pomaličku se vrhneme na ty detaily. Jo, pak bude vybarvování taky na řadě, jo. No a pak teda nějaký to okolí, ale to tam není tak jako suše na bílém papíře, protože by to vypadalo neúplně hezky, že jo. Já to zase nedělám podle toho pravítka, no to jsem. Ale no, tak víceméně to jde. Ale jsem teda úplně na nic. No, tak. Jsem to přetáhnul. Jako v tuhle chvíli, kdy to opravdu děláte tím fixíkem, teda zaplať vám za něj, že ho tu mám. Tak už to není taková sranda, jo, protože jako bělítko něco zachrání, ale vypadá to fakt jako na nic. Tak, komička, jdem na to, jo. Přemýšlím, abych si nevygumoval něco potřebného, všechno by mělo být obtažený, tak to jdu vygumovat. Já vám to asi, bych vám to natočil, ale nemám jak držet papír, jak držet gumu a jak držet telefon. Můžu to zkusit nějak. Tady máme karton. Třeba by to takhle drželo. No, jak by to drželo? Já nevím. Teďku mi dejte, tady můžu. Jdu na tu podložku, no tak vidíte úplný prd, ale to je jedno, jo. Možná to spadne ten mobil, jo. A já to prostě takhle celý projedu, hlavně ty kola, jo, protože pod těma to hlavně prosvítá a to ostatní tak jako symbolicky, jo, protože přeci jenom je tam někde něco. Kola, tak, už máme, hele, tady ten předek
taky přesně úplně nebylo, no, myslím si, že dobrý. Tak. Já to vysypu, protože zase jako úplně nemám problém s tím to vysypat na zem, ale teď úplně se mi to nechce. Se tomu nechce. No. Nechtělo se tomu, tak zbytek takhle dopráším tady, protože to už je takové jako katej, tak teď už si nemusím bát, že bych to rozmazal, protože teď už tam jako není co rozmazat. Tak, tak. Takhle ne. No, co teď? Ale vy tam vidíte úplně něco jiného, než já chci, abyste viděli. To držím. Takhle dejme tomu. Tak. No. Tak, hele. Teď je otázkou co? Tam ty nápisy, to bude až potom, hele. Je otázkou co? Zač prostě tu masku a nějak se do toho položíme. Palubku. Je tam trošku vidět palubka, prosvítá tam nějaký označovač, stěrače, SPZ, man nápis do toho, no a nějak prostě. Tak a na to už si můžeme tak rozsvítit. Skvělý. Tak, hele. Už bude tak jako od ruky, jo, protože tam to je takovýhle kousíček a to podle pravítka fakt dělat nebudu. To jsem docela dobře vzal. Nějaká tyč, jo, ono prostě. Je ten autobus jako nepřijde vysoký, jo, ale prostě. No, tak teď to vypadá, že jsem tam dělal smile. Dobrý. Jdem od toho, to se mi nepovedlo. Jo, teď to dělám prostě na ostro, fixíkem. Taky mohu vzít trošku. Hele, jo, nevadí. Tak. To 369 Praha Ládví, to musím udělat nějakou oranžovou. Zlato. Já. To by šla. To zkusím, jak to. Yes, takže si to takhle nechám rovnou. Tak. Hele, ty dveře tady nějak jako prosvítají, jo, to zase bude ostuda, že to bude křivý, to je jedno. Prostě nemusí to být všechno úplně, jo. No, nicméně, já tu dokreslím pár detailů a pak se vám zase pochlubím, jak jsem to udělal hnusně. Tak jo. Něco málo jsem tam udělal, první kolo jsem udělal úplně špatně, první jsem úplně podělal, já si jdu připravit pastelky a už se pomaličku vrhneme na to vybarvování, i když to teda ještě úplně detaily nejsou všechny, ale děláme to všechno nějak jako najednou. Tak, mám tady si penálečíček, helejte se, jo, mrkněte se zatím na to. Jo. První kolo úplně na nic, zadní dvě v pohodě. Určitě co chyba je, že toho vědom, tak je panely. Dal jsem tam 349 místo 369. Prostě přepsal. Ale naštěstí 349 jezdí na Ládví taky, takže
to nechám takhle a Praha už se mě tam nevešlo, jo. No a jdem to nějak jako pomaličku začít. A už to je takový zajímavější, ono to prostě o tom je, že se takhle čeká, tak. Tak, jsem tady. No. Je to, kolik máme, 3/4. No. Hele, čím začnu, jo. Šedo-červený, to se mi úplně nechce tím začít. To je. Ale asi budu muset. To nevidíte. Tak. Šedá pastelka. Vím, že jsem si ji kvůli tomu kupoval. Myslím, že jsem ji tady i viděl. Mě tu furt lezla pod ruce, tady je. Tak, trošku ho prášíme. Přece jenom už nějakou dobu jsem ji nepoužil. Konce se mi tam je vejde. Je bordel furt. Kousíček. Tak, pastelky, v tom je problém, že se to furt musí řezat. S tím práce, ale co se dá dělat. Tak, hele. Tak jako první tou šedou trošku dobarvím. Ale to je úplně samý jak ta stříbrná. Jsem si na to plácala svoji stříbrněnkou fixičku a ta šedá. Upřímně ty světla měly spíš svítit, než jsem je měl zamatlat tou šedou. Jsem si myslel, že si jako myslel, že to bude trochu světlejší než ty okraje. No tak. Nevadí. To tady dělal, jak špatně, nevadí. On je to hrozně světlonky na tom obrázku prostě. Jak to splývá se všema těma barvama a no. To je pro příště a tím, že já to maluju jednou za, jak jsem přetáhl, to zase ty volko, maluju jednou za hodně dlouhou dobu, tak to prostě člověk zapomene, no. To bude černý totiž. To bude černý, tohle bude taky černý. Takže jo, s těma barvičkama bude taky dobrý. Idol, ten to má všechno bílý, hele, pohodička, máš na to pár červených věciček. A teď to bude splývat s těma světlama. To smutné. Já mám trošku tlustší. Fixku. To asi nevidíte. Nevadí. Ale to zase úplně ty světla. To je takový jako tref se. Jedno víceméně máme, no a teďko druhý. Dobrý, trošku ztratili ten jejich typický tvar, ale co se dá dělat. No, teď zase to bude, ale to už udělám tímhle, udělám tohleto. To bych. Jo, pak taky černá pastelka, ono je to prostě všechno na stejno, jo, tady ty barvy. No a já to taky pak budu, běž pryč, budu muset nějak ty barvičky, ty přechody barev asi tou fixkou taky oddělit, jo. Sám ještě nevím, jestli to uvidíme, jak to bude vypadat. Ale ježišmarja, ale sám mám tu zkušenost, že si myslím, že to bude potřeba. A já na to tlačím a pak to vypadá, jak bych ten pruh udělal přes to světlo, jako kdyby tam nebylo, no. Ale hele, jo, chybami se člověk učí. Nikdo tady nepředpokládal, možná vy, ale já ne. Že by to bylo, jo. Aha. Jo, tak jsem to udělal tak jako, slušně řečeno, špatně. To opravíme, ale já to vím prostě jiným směrem. Už s tím za tolik práce, jako je pak fajn, když je to hezký, ale zase jako je to pro radost, jo. A ne proto, aby to prostě vypadalo Bůh ví jak a pak o to víc budete smutný, tady budete, ježiš, já na to tak tlačím, budete maximálně překvapení. No.
Začínám mít trošku pocit, že tou šedou to tak jako trošku rozbiju, no. Jako rozbiju, ale tak co se dá dělat. Hele, já si tady s tím nějak popasuju. No, a pak vám dám teda vědět. Tak jo, něco malinka to jsem udělal. Nic víc od toho, co jste viděli před chvilinkou. Je toho teďka hrozně malinko. Něco málo jsem tu udělal. Zjistil jsem, že jsem udělal přitom se tím zkazilo dalších asi 5 věcí. No, každopádně, já to teďka nechám možná dneska, hodinu, 2, možná do večera, nevím, máme teď 3 hoďky. Už to maluju, tyjo, hodinu a něco. Vy ani nevím, jak vy to máte dlouhý, když já to točím na ty videa. Půl hodiny možná. No, takže já vám to ukážu a budu pokračovat příště. Samozřejmě vám to taky natočím, střihnu vám to do toho. Jo, teďka se teda mrkneme na... Máme to takhle. Jo, prostě ty stěračky kvůli tomu nejsou vidět. Jo. Co byla ta další chyba? Zapomněl. Nevadí. No, jo, hlavní zrada byla to, že moje stříbrná tuštička maluje úplně stejně, jak moje šedá pastelka. Světla jsou na okraji, zaostři. Světla jsou na okraji tou propiskou a uprostřed pastelkou a je to prostě stejný. Je to stejný, nejde to poznat, bohužel. Takže já to domaluju nějak, až já to budu mít čas, náladu prostě a tak. A něco mám z toho zase natočím samozřejmě. Tak přátelé, ještě jsem se k tomu dneska dostal. Dostal jsem se k tomu. Autobus jsem tak nějak dodělal. No, nevím, helejte se, podíváte se na to. Nevím, no. Ještě jsem tam pár chybiček nějak opravil, tak se na to mrkne. Takže. Ještě jsem si tady pohrál s tím a už tam 369. Nějak jsem to tam opravil. Zrcátečko, nevím, jestli už jsem to říkal. Číslo nějak, jo, tady 5. Zadek, tady ty průduchy. Jsem to dobarvil, tady tu palubku celý, jsem to takhle dodělal, kolečko zelený, se mi nepovedlo, nevadí. Takže takhle, pro to porovnání vám to tu strčím takhle. Myslím, že dobrý, jo. Co tady chybí? Tohle, jo, ale musel bych to tam dolepovat přes to černý. A to se mi nechtělo. A tady to na jednu jízdenku mnoha způsoby. Hajzle, pojď sem. No, tady. A tady to chybí. Tak. Ale no tak už, tak. Takže to tam chybí. Kam? To tam chybí. Takže tak. Už je teda večer, 5:45. Přesně máme 11:46. No, už se s tím asi půl hodiny zase dělám. On hrozně to utíká. No, a teď teda nějak to okolí, pokud si něco vzpomenu na toho autobusu a dodělat, tak to tam dodělám, myslím, že většina tam toho je. No. A teď to okolí, takže. Začal bych určitě od spoda. Jo, tím, že začnu od spoda, tak si to tu musím malička klidit, takže. Mám tady ty pastelky, myslím jenom. Tak tu máme nějaký takový fixíčky, propisky. Odložíme do a mikrotuštičku si položím tady. Ořezávátko, pravítečka a ten obrázek bych si
A jestli ho položím tak. Abyste z toho taky něco měli, jo. Tak já si to naklopím, ten telefonek takhle. A doufejme, že to nespadne. Já si vezmu nějakou černou tušku a uděláme to podle toho obrázku. Tady ten rožek. Černý, kamínečky a silnice. Jo, to je teďka plán. Já to možná, že bych to nejdřív mohl obtáhnout. Jo, ať to máme. Tak. Nic nevidíte. Nic tam nevidíte. Tak, takhle už by to... No jo. Dejte se, je to složitý to ještě takhle natáčet, ale říkal jsem si, že prostě ten postup by mohl být docela zajímavý. Jo, spíš tady nevidíte, jak to dělám, ale spíš jakoby, jak to vznikalo. Jo. Určitě to... Ježiši. Určitě to ještě dneska nebude hotový. Protože toho prostředí tam je prostě moc. Tak, lepší. Jo, je ho tam moc, bohužel není co s tím. Prostě se to dodělá nějak jinak. Taky bych vám to chtěl natočit, ale kdo ví, jak mě to bude vycházet, jo. Prostě, hele... Uvidíte sami, ale chtěl bych vám to ještě nějak jako potom finálně představit. Tak, my jsme měli takový klíneček v rožku. No, je to složitý, jo. Když si vezmete, kolik práce se strávilo nad tím autobusem, kolik se ještě stráví tady, jestli se vůbec stráví, jestli se nepřestane bavit. Vím, že jsem ještě dřív maloval nějakou NB sorku, NS sorku. Ty mám někde schovaný, jo. Ani nevím, jestli jsem tu NB dodělal. Asi dodělal. Tyjo, to mám někde schovaný, ani nevím. A to bylo bez vegetace, ale spíš to bylo jakože ze zhora, ze spoda. Ne, no, ne. Z boku a ze předu a ze zadu. To jsem dělal. Tak. Ale já to tady nebudu kecat. A jdem namalovat obrubníček. To uděláme bez toho, jo. Bez nějakého načrtávání tuškou, když tak bude maličko křivej, ono na tom zase tak nesejdem. Tak. Toho máme šedýho. Tady to musím šedá tuštička. Tak, spíš tak jako nevím, jak namaluju ty kamínky tam. Vidíte tam? Ty kamínky. Zaostři to. Šup. A šup. Kliknu na to. Ne. Ale myslím, že jste to viděli tak nějak. No jo. Je to tak. Samozřejmě nebudu semka dávat jenom nějaký jako malování, protože malovat budu občas prostě, ale přišlo mě to, že tak jako začátek dobrý. Ale spíš tak jako všemožný prostě věci, výlety, všechno možný. Tak. No teď ty kamínky, no tak když se na ně tak jako podívám víceméně, počkat, jak to, když se na ně podívám, tak no, jako kamínek po kamínku to fakt malovat nebudu. Takže prostě to nějak zamaskuju. Prostě to takhle potečkuju. A jde se, ono to bude, jo dobrý, nebude to přesně možná kamínky vypadat, ale lepší, než kdybych to vybarvil fakt jako šedě. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby ta tečka byla kamínek.
ale tolik těch teček já tam fakt jako nenadělám, jo. Protože tolik teček to zase jako... Aby to chtělo větší tečky. Hele, já si vezmu. Takový druhý sixíček. Jo, to bude dobrý. Takový štěrk to bude, no, prostě bordel nějaký, no. To je docela tak jako... Spíš by to chtělo tak jako náhodně, než aby... Co se dá dělat? Tak jo, to vypadá dobře. Teď si vezmu tady tu úplně lehou lince, to takhle přetáhnu. Kamení, tak. Tak. Tak jo, myslím, že kamínky máme dobrý, jo. V rámci našich možností máme kamínky dobrý. Vidíte naše kamínky a jejich kamínky. Jo, prostě podle mě to líp udělat ani ne. Tak. Jo, za mě to líp udělat nešlo. Tak. Teď silnice. Uděláme to radši tuškou. Jo, no, zase narážíme na to, že jsem to předtím udělal křivě, jak, no, tak toho nebude úplně rovnoběžný. Jo, tak hele, takhle to tady uděláme. A tady vzadu taky. Bude obrubníček. Tak. Skvěle. Tady bude nějaký ten zálivík, kterým nám bude stát náš krasaveček. Jo, no a tady bude silnička. Jo, ten zálivík jsem mohl udělat trošku lepší. Vypadá to, že to stojí na obrubníku. Nevadí. To nikdo nepozná. Já ještě dodělám tu silnicu a pak vám to ukážu, než se pustím do nějakých stromů, budovy, no, netěším se na to. Ale helejte, bude to krásný, jo. Ten bus, tak a zapomněl jsem na jednu důležitou věc. A to máme obtažny. Víte co, já to teďka spatám tu silnicu a pak vám to ukážu. Tak, silnici jsem dodělal. Silnici, chodník, kamínky, doladil jsem to, obtáhl jsem to, vylepšil jsem to, asi. Takže vám to ukážu a pak už zbývá pustit se do té přírody a toho stavení zatím. Nějaká lampa, no, hej se, jo, takhle dokonalý to nebude, ani nad tím nechci zas až tak času strávit, ale ať to opravdu vypadá. Takže my se jdeme podívat na ten obrázek rovnou. Tak, tady vidíte obrázek, myslím, že hned hezčí, ta spodní část, než to bylo takový chudý. Já vám na ten autobus takhle vám to tam hodím, myslím, že dobrý, ne? Takže tady je to takhle taky zezelenaný a tady je to taky takhle mírně, jo, prostě takhle to tam nikdy jako neuděláte. To tam nikdy nedostanete, ten papír. Tak ale, šup.
to tam nikdy nedáte, tu trávu. Že tam máme v takovýhle podobě. No. Takže tak. Přemýšlím, čím teďka budu pokračovat. No. Jakoby asi spíš s těma stromama. Co to je tohle? To je lampa. Tak, lampou. Stromem. Budova, zatím nějaký stromek, ještě to tam potom doladím s tím nebem. Chodník tady bych chtěl taky udělat ještě. No, jako... Je to tak. Tak já se do toho pustím. Ten chodník, ale já už tam nemám chodník. Já tam mám jakoby obrubník. A chodník tam není. Kde pak? Já už to udělám rovnou kindlecky. Jo, to bude prostě rychlejší a efektivnější. Tak, jo. No takhle nějak. Opa, tak, jo. Dobarvím to zase nějakým tuškou, jo, když chcete něco, tak máte prostě 2 možnosti. Jo, víc toho není tady, takže to je jako jednoduchý. Jo, a když to tak jako mícháte a plus to, prostě jak na to tlačíte, tak to je pak hrozně pěkný, jak je každý trošičku jiném odstínu, jo. Každý v trošičku jiném odstínu a je to pak takový pěkný. Tak, chodníček už jsme měli, to šlo docela rychle. No. Jdem se pustit do té lampy. To vemu taky rovnou. Jo. Se s tím až tak dělat nebudem. To taky jde. A je to pěkný, jo. Než kdyby se to dělalo. Už jsou tam ty barvy takový provařený, jo. Ta šedá a černá. Kdyby to byl idolvus, tak tu šedou na to prostě nepoužiješ a je to takový pak hezčí, no. Ale tak já jsem si to nevybral, že to bude šedočervený. Tak, teďko. Nějaký stromeček, no, to bude taky něco. Škažlutá, jako cool. Kýho řízneme. Ještě 2krát. Jednou. Já. Krásná. No. Tady to jdu nějak prostě. No, tak nevím, jestli jsem ten stromek začal dělat nějak jako... Já to takhle nějak jako udělám, já s takovýmhle jako stromama nemám vůbec nějaký jako zkušenosti. Takže já si s tím nějak jako pohraju, jo. Nevím vůbec, jak nám to dopadne. Ale snad dobře, jo. Snad to nějak vyjde, jo. Nevím, uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. A pak vám to ukážu. Takže jo, obrázek máme v finální verzi. Dodělaný, pěkný. Zatím je ve finální. Pokud něco objevím zásadního, tak to tam dodělám. Docela ty stromky se mi i povedly, tak si je pojďme. Takže tak to vypadá náš obrázek. Myslím si, že se to povedlo v porovnání tady s tím druhým. Se mi to zdá fajn. No, takže tak. Dneska jsem si teda užil. Tady s tuštičkama, hnědá, zelená, žlutá, modrá a tak dále. No
A asi se mějte hezky. Užijte si zbytek dne, nebo kdy to prostě uvidíte. A my se uvidíme někdy příště.